vítejte v areálu Baťovy vily, v domě, kde žil a pracoval Tomáš Baťa. Dneska tu sídlí nadace Tomáše Bati, která se snaží podporovat mladé lidi, podporovat komunitu a rozvoj Zlína a blízkého okolí. Budu moc rád, když se spolu podíváme, jak vila vypadá, a tímto vás do ní zvu. Pojďte za mnou. Tuto vilu si nechal Tomáš Baťa postavit v roce 1909 a v roce 1912, kdy vila byla konečně dokončena, se nastěhoval se svojí manželkou Marií. Tady vidíme jejich obrazy, jsou to originály, a doplňují tento hlavní sál, který je v podstatě obývacím pokojem ve vile. A vidíte, že to vybavení je opravdu původní. Máme tady krb, máme tady krásné vitráže od Františka Kysely a lustr. A ten lustr váží 450 kg a doplňuje celou tuhletu místnost i s tím krásným obložením. Celou tu místnost zdobí velmi zajímavá omítka, taková vrapovaná omítka, kterou dělal ještě jako učeň František Lidia Gahura, kterému Tomáš Baťa pomohl a platil mu studia, aby se později stal hlavním urbanistou města Zlína a jedním z hlavních architektů firmy Baťa. Dneska v tomto domě nenajdeme v podstatě žádný původní nábytek, který se ztratil za dob komunismu, ale máme tu pár fotografií, které dokumentují, jak vila původně vypadala, jak byla vybavená. A vidíte, že jsou to nádherné kousky nábytku. Při rekonstrukci této vily, která proběhla od roku 1997 do roku 1998, jsme přemýšleli, jak tu vilu zasvětit i ostatním spolupracovníkům Tomáše Bati. A podařila se nám vymyslet zajímavá myšlenka, že každá místnost v tomto domě bude nazvaná po někom významném. A třeba tento hlavní sál je nazvaný po Dominiku Čiperovi, který byl pravou rukou Tomáše Bati a byl to v podstatě finanční ředitel firmy Baťa. A teď bych vás rád pozval do nejdůležitější místnosti v tomto domě, a to je pracovna Tomáše Bati. Je velmi blízko hlavního vchodu, kterým všichni hosté i domácí vstupovali do tohoto domu. A tato místnost, ve které Tomáš Baťa trávil dost domácího času, je vybavená dneska replikou stolu, židle. Můžeme tady najít i osobní kopyto Tomáše Bati, na kterému vyráběli boty. A máme tu dneska také boty z první světové války, které, když se na ně podíváte detailně, tak jsou v podstatě nezničitelné. Jinak tato místnost dneska slouží jako upomínková místnost, kde můžete vidět spoustu obrázků ze života rodiny, ze života továrny, a můžete tu také vidět nahoře nad dveřmi první reklamu firmy Baťa, kterou Tomáš Baťa dělal sám po nocích a vyvěšoval na obchody. Nyní se nacházíme v knihovně. Ta knihovna je trochu netypická, protože knihy nevidíte. Ale mohu potvrdit, že tady v těchto skříních všude jsou knížky. Je tu velmi zajímavé vyřezávání ve dřevě. Vidíte i místo na čtení. Původně společně s knihovnou tady byl umístěn i kulečník, protože na začátku své kariéry Tomáš Baťa rád hrál kulečník. A tato místnost je nazvaná po Janu Baťovi, nevlastním bratrovi Tomáše Bati. Nedávno se nám podařilo do vily dostat zpátky původní porcelánový servis, ze kterého rodina snídala. Mohlo by se dneska zdát,
že vila je muzeem, ale je to právě naopak. Je to živoucí prostor, který je možné si pronajmout ke konání různých firemních akcí. Nadace tu koná své přednášky, koncerty, dělají se tu dokonce i svatební obřady. A teď bych vás rád pozval do docela intimní místnosti, a to je jídelna, ve které Baťovi jedli, snídali, obědvali, večeřeli. Je obložená krásným dřevem. Můžeme tady vidět perleťové intarzie, italské mramory a nádherné textilní tapety, které do dnešního dne přežily. Ta místnost je zasvěcená Marii Baťové, manželce Tomáše Bati, která si Tomáše Bati vzala ve svých necelých 19 letech, přičemž Tomáš Baťa měl 36 tehdy. A oba tu žili až do roku 1932, kdy Tomáš Baťa tragicky zahynul. V této místnosti také můžeme výjimečně vidět dva obrazy rodičů Tomáše Bati, otce a matky. Nacházíme se v prvním patře Baťovy vily a zde byly umístěny pokoje pro hosty, pokoj Tomáše Bati juniora, místnost Marie Baťové a důležitá část je ložnice Baťových. K této ložnici se váže zajímavá příhoda k architektu Janu Kotěrovi, který tuto vilu navrhoval. Tomáš Baťa po něm chtěl původně, aby z každé místnosti mohl vidět na továrnu a chtěl tam mít okna. Ale Kotěra odmítl Tomáši Baťovi okna v ložnici udělat s tím, že v ložnici má odpočívat a spát. Vznikla velká hádka, kde oba používali sprostá slova, ale nakonec Kotěra zvítězil a dneska tato místnost okna směrem na továrnu nemá. Prostor pod střechou byl využíván původně jako půda a po rekonstrukci tady vzniklo několik místností, které používáme ke vzdělávání. A rád bych vás teď vzal na věžičku, ale budeme muset zdolat několik krkolomných schodů. Momentálně stojíme na věžičce Baťovy vily. Je to pravděpodobně pouze architektonický prvek, který v tom období toho, kdy se Baťova vila stavěla, tak byl moderní, zajímavý. Dneska z věžičky můžeme vidět samozřejmě Zlín, továrnu a celou zahradu Baťovy vily, která bohužel byla přetnuta čtyřproudou cestou, která tomuto místu příliš nepomohla. Jan Kotěra jako architekt nezapomněl u tohoto domu ani na balkón. A z tohoto balkónu můžeme vidět další část areálu Baťovy vily. Tady je dům pro zahradníka. Hned vedle za touto tůjí byl krásný travertinový bazén. A když se budeme posunovat dál směrem na město, tak uvidíme i zbytek zahrady, ve kterém byly krásné růžové sady a také tam byl dům pro správce vily. Dneska nadace Tomáše Bati používá celý svůj areál k tomu, aby se mohla pozvat lidi. Děláme více než 20. ročník Baťovského 1. máje a můžete také v zahradě vidět artefakty, které nám tady zůstávají ze sochařských sympozií pro mladé nadějné umělce. A tímto záběrem do zahrady Baťovy vily bych vás rád všechny pozval na jakoukoliv z akcí nadace Tomáše Bati, která se v tomto areálu koná, anebo na prohlídku Baťovy vily, kterou jsme společně dneska tady dělali. Budu se na vás moc těšit.